Tak, toto video je na téma sponzor. Sponzor není jen tak někdo. Jo? Jakou funkci vlastně má? Otevírá oči. Ukazuje, jaké má každý možnosti. Odklání stereotyp. Neustále motivuje. Informuje, udržuje informovanost ve své linii. Je vzorem, vše, co dělá, se duplikuje v jeho downline. Sponzor není jen někdo, kdo vyplní registraci. Sponzor je závazek a plní body 1 až 4. Pokud sponzor nebude respektovat tyto 4 body, registrovaný člověk je pouze jenom nějaká figurka v jeho linii, která nikdy nebude akční a nikdy nebude vlastně fungovat tak, jak má fungovat. A jeho síť je vlastně úplně zbytečná, celá jeho práce je zbytečná. Takže pokud udělá krok A, že někoho zaregistruje, musí dělat další kroky, tedy bod 1 až 4. To je sponzor. Sponzor je závazek a sponzor je ve zkrátce, vlastně sponzorujete vědomostmi a zkušenostmi vaší downline. Příklad lidského uvažování. Přirovnání k blechám. Co se může stát, pokud nebudete dodržovat bod 1 až 4? Tedy, co se stane, když dáme blechy do plechovky, která se následně zavíčkuje? Blechy samozřejmě budou narážet do plechovky. Blechy se snaží vyskočit, ale pokaždé narazí na víčko. Za pár dní to blechy pochopí a budou skákat jen tak vysoko, aby nenarážely do víčka. Rychle se přizpůsobí a zapomenou na svůj životní styl. Přizpůsobí se tak moc, že i když se sundá víčko z plechovky, už nebudou vyskakovat ven. Blechy už nebudou zkoušet vyskakovat více, než si zvykli. Pokud vezmete jednu blecho opět ven a ukážete jí jiný svět, jiné možnosti, bude skákat jako dřív. Opět se bude skákat jako dříve, než začala se omezovat. Když ji vrátíte zpět, tak párkrát si opět vyskočí vysoko, ale potom se opět přizpůsobí skupině a zapomene na jiný svět. Je jen na vás, zda bude blecha skákat opět svobodně a vysoko. Záleží, jak dlouho ji necháte zpátky v plechovce. Proto je důležitý follow-up, takzvaně plán po plánu, kdy pokud někomu ukážete, co pro něj vlastně máte, co pro něj můžete udělat, a tento člověk je natěšený a chce to dělat, musíte ihned se s ním domluvit schůzku, nejlépe 2, maximálně 3 dny po plánu a udělat takzvaně follow-up, kde už se budete věcně vlastně bavit o tom, co a jak a ihned začnete plánovat. A samozřejmě ho namotivujete. Znovu se budete bavit o snech, o cílech, aby ten člověk opět věděl, že má na dosah něco, co si opravdu přeje. A opět nespadl vlastně do té pixely a neskákal jen malinko. Samozřejmě kontakt se sponzorem. Neustále musíte být v kontaktu. Člověk, který ho zaregistrujete a nebude s vámi v kontaktu, ten umírá pomalinku. A takový člověk vlastně vám nikdy nebude fungovat. Ten člověk nic neumí, nezná. On čeká na vás, vy se o něj postaráte. Proto jste ho přeci sponzorovali. Nejde vám jenom o to, že člověk je ve vaší linii. Vy ho musíte něco naučit. A pokud to nemyslíte vážně, tak nikoho nesponzorujte. Protože je to úplně zbytečný. Ten člověk tam bude jenom umírat. Vy mu vlastně ukážete možnost a pak ho zaškrtíte. Takže pondělní webináře, to vám hodně ušetří vlastně práce. Napojíte ho na systém, ten člověk se bude zdokonalovat sám. Pokud vy nemáte ještě ty znalosti, tak pondělní webináře je úplně to nejlepší. Samozřejmě nedělní motivační webináře se mnou. Pokud ten člověk chce fungovat, tak je nejlépe ho dotáhnout sem na ten webinář a ukázat mu vlastně veškeré body, které vy sami plníte, a aby je pochopil, aby se vlastně zapojil a mohl vás duplikovat. A samozřejmě další podpůrné webináře a semináře, které samozřejmě jsou plánované výhledově, které jsou a budou a tak dále a tak dále. Samozřejmě nejlepší je osobní seminář než takovýhle webinář, kdy se lidi vlastně spolu baví, podají si ruku, podívají se do očí, pokecají si, to je úplně to nejlepší. Takže semináře rozhodně doporučuji moc. Pokud bude jakýkoliv seminář, nevynechejte. Takže já doufám, že jste pochopili, co je vlastně sponzor, proč je sponzor důležitý a
Pokud si někdo myslí, že bude jenom sponzorovat vlastně a nic nebude dělat, jako se mi to stává běžně, že mě lidi kontaktujou, že nevědějí, co dělat, že nevědějí, co je Karatbars, že nevědějí, proč vlastně mají měnit peníze za zlato a pořád takhle o tom diskutujou. Proč se ale teda vlastně ty lidi registrují u toho Karatbars? Já to nechápu. Přece člověk, který neví nic o Karatbars, proč je tady zaregistrovaný? To je velká chyba sponzora. Takový sponzor stojí za prd a měl by se nad sebou zamyslet. Pokud jeho downline jde za mnou a ptá se mě něco o zlatě nebo o tom, proč tady je, tak to je špatný. To je špatný přístup. Sponzor má dát informace a na základě těch informací má člověka zaregistrovat. Ne obráceně. Zaregistrovat a pak, aby mu někdo dával informace. Takže pokud to takhle někdo dělá, ať se nad tím hodně zamyslí, takhle to je špatně. A já takovým lidem už nebudu do nekonečna pomáhat. Jo, dneska to byl jasný případ. Dneska opět mě kontaktoval človíček, který se chtěl něco dozvědět. Bohužel už jsem neměl chuť mu pomáhat, protože vysvětlovat mu, co je inflace, proč kupovat zlato a takovéhle věci, to prostě nemůžu do nekonečna. Od toho je přece ten sponzor. Já nemůžu 900 lidem vysvětlovat, co je inflace. Takže lidičky, zamyslete se nad tím, sponzoři. Dejte si pěkně všechno dohromady ve svý downline, proškolte si lidičky, napíchněte je na informační systém a můžeme začít fungovat. Jako pořádná jedna velká rodina. Takže to je asi vše. Doufám, že jste si z toho vzali ponaučení, že vám to něco dalo a mějte se hezky. Zatím.